Čau lidi, tady je Berzeger a vítejte u Let's Play Amnesia, u pátého dílu. Skončili jsme přesně tam, kde začínáme, a my teda pokračujeme dál. Máme namířeno do laboratoře. A v laboratoři musíme smíchat dohromady chemikálie, které jsme našli po různu schovaný v hradu Brandenburg. Tak jedem. Máme dost málo petroleje taky, takže by to bylo fajn. Ježišmarja. Takže by taky bylo fajn, kdybychom našli nějaký ten petrolej. Doufám, že v té laboratoři není schovaný nějaký ten hajzlík. A zdá se, že není. Tak jo. No, je nad náma, to je v pohodě. Takže my naplníme tyhle ty věci. To je dobrý, že nám to... Já už jsem zjistil, co je ten modrý záblesk. To se nám obnovuje duševní zdraví. Co to je? To takhle bylo přeházené všechno? A utržený? Aha, nebylo. Ty sluhové odvedli vážně mizernou práci. Když ten hrad dávali dokupy. Tak a poslední chemikálie. Tak. Plápulej. A jo, a do tohle to asi. Tak to předmět nemůžeš použít. Já jsem to dělal nějak jinak teďkonc. Jo, takhle, my ještě můžeme držet tlačítko myši a dělat kruživé pohyby myší. Kolo se bude pohybovat Tak. Takže máme kyselinu. Vynikající. Fuj, jsem selek. Je to tam spadlo tohleto, mě trošku mrzí, že to nemůžeme rozbít. Ale hezký, že to může takhle propadnout, to se mi líbí. Pěkný. Tak, podíváme se teda, co se nám tady stalo s naším schodištěm. Taky máme nějak málo křesadel už, že bych jich používal tolik. Hop. Co, nevyskočíme tam, nepřevezeme tu hru? No zdá se, že ne. Schody se zřítily, najdi způsob, jak je znovu dostat nahoru. Wingardium Leviosa. Asi ne. Dobře. Ono to ovšem není jediná věc, která je zasypaná, že jo? Co je tohle? Jak důmyslné. Tak jo, ještě se tam tak dostat. Hop. To se poznám já prostě. A jdeme teda rozleptat tu věc, aby jsme se dostali do rafinérie. Považ se na mě zase blafnout. Co se zase? Ergot, fagot. Co tak furt funíš, ty vole? Tak teď, kudy to bylo? Myslím, že to bylo tudy. Au? Jo, tady to bylo. Super, takže to tady rozleptáme. Žer. Žer, mrcho. Haha, jsi nečekala, co? A jdeme do rafinérie. Během 3 dní v Algiers. Byla plachetnice konečně připravena na cestu přes Středozemní moře. Ne, my se ještě minul chází do Gibraltaru, když dostali mi říct, protože tam už se čtete... Člověk ani nestíhne přečíst, než to zmizí. Tyve, ten petrolej je na tom fakt...
špíně teďkonc. No, to je, no. And there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason for the darkness, that is? Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Takže jsem usoudil, že tady bude nějaký enemák. OK. Naštěstí se furt ještě držejí daleko od nás. No ale strašidelný to teda začíná být. A hlavně strašidelný je, že nemám žádný petrolej. Ha, jak na zavolanou. Tak. Potkáme ho tady někde? Je to, že furt slyšíme vrzání prky, když nad náma není žádná dřevina, žádný dřevěný strop. Dopis! Bu, hajzle. 22nd of June, 1839. It's been more than a month since my last entry. After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England. He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse. An excessive decision, in retrospect. But I'm glad it turned out that way. I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth. I tried to assemble it, but couldn't. The pieces wouldn't fit together, as if they weren't from the same object. Could I have imagined it all? Was there ever a complete orb? Nebylo to třeba krychle? Nebo hůř, kvádr? Co na mě kvičíš? Takže mám jenom dvě křesadla už. Já mám pocit, že jsem nějaký teďkon sebral, ne? No, asi nesebral. Hele, křesadlo. A mám tři. No, tak to mám asi špatnou paměť. Ale co jsem našel? Díru. Ale nejdřív se podíváme sem, kde to je otevřený. Křesadlo! Kdybych místo pěti křesadel lidsky našel jenom jeden petrolej, tak by byl nejšťastnější člověk na téhle planetě. Dopis. 25th of June, 1839. I feel the need to continue this journal, even though it was intended for my journey to Africa. This must be something very important. I just know it. I've taken it upon myself to piece the orb back together, but it's been more difficult than one might think. The pieces are behaving strangely. They seem to change color, shape, and texture, but ever so slightly. Yesterday, I took careful measurements and notated any significant markings. Today, I confirmed my suspicions. They were changing. Co když to je skamenělej chameleon? Rushed off to see the finest geologist in London. To tam nikoho nenapadlo. I approached the subject with care and we discussed how rocks change form. He told me about the nature of glass, how it eventually collapses on itself, like ice slowly melting over the course of centuries. Smith eased my mind a bit, but I can't escape the feeling that these shards have otherworldly properties. Co? Ať už je tam dokoliv, vole. Co mi to tady takhle klepe? Musím asi vypít Laudanum.
No, Laudánu moc nepomohlo. Ježiši Maria, to je na zvýšení zdraví, ne, duševního zdraví. Výborně, Berziku, plácej si všechny suroviny, co máš v inventáři, tě nepotřebuješ. Tyhle hro, chovej se trošku normálně. Jak to mám ovládat, když se to takhle hejbe blbě? Petrole. Oh. Máme plný petrolej. Vynikající sudy. Nenávidím sudy. To zaseknutý. No, tak aspoň, že jsme otevřeli ty dveře. Ale teda ten pohyb, tu kameru, to je, jak mám tu duševní zdraví nízký, tak já hnu myší, jo? A ta hra na to úmyslně zareaguje až o půl třetiny později. Což se může jako zdát v pohodě, ale není to v pohodě. Co? Já tě neslyším, jak tam kňučíš za mnou. A hlavně ani nevím, co mám dělat teďkonc. Něco musí blokovat kladku. Dobře, tak se na to podíváme, co může blokovat kladku. Tady neblokuje nic. Tady neblokuje taky nic. Tady je nějaká sranda zaražená. Nebo se mi to zdá? Hop. Teď se bude hodit ten barel. Tak promiň, barele, já beru zpátky svoje slova. Já tě návidím. Ale musíš mě nechat na sebe vyskočit, ty ztracený kusy dřeva. Jeee, křesadlo. A pak proč mám tak málo, jestli jsem takhle přišel jich už víc? Joha, to jsem to hodil trošku dál, než jsem chtěl. Hop. Výborně, duševní zdraví se nám obnovilo. Výborně. La la la. Tak, odkryli jsme padací víko. Padací víko? Existuje tak... Ty hajzle. Existuje taková věc jako padací víko, nebo jsem řekl blbost? Oh, what now? Cool. A jdeme pryč. Vězenské archívy. Ježišmarja. To bude plný nějakých hnusných duchů. Loď narazila. Temná atlantická voda ho zcela obklopila. Zkoušel se schopit a uvědomit si situaci. No, aspoň když se tady svítí. Co se zase děje? Jako bych nic neříkal. Co to je? Jdi ode mě! Jdi ode mě! Co jsem provedl? OK. Zdá se, že jsem... Zdá se, že jsem zemřel. To víš, že jo, hro. To háču. Čumíš, co, hajzle? Tak, teď jsem něco udělal. Bible. Mě nedostaneš, mám v ruce Bibli. Ergot, co se to? Ježiš, on tam je furt. Dělá to něco? Ne. OK, vezmu si tadyhle tohleto Laudanum.
Už si tu pednu nějak vzít? Nemůžu. Mě nedostaneš. Ne! Ty vole, co to je? Co to je, do prdele? Ne! Oh, bože. Jo, tak to je pozitivní. Laudánum. Tak to je to, co teď moc nepotřebuji. Já potřebuji... No, petrola je máme furt dost. Tady nic není? Super. Ať už jsme proboha hlavně pryč té vody. Tak. Těžká brána. Ježišmarjo. Tak je super. Kudy odsaď? Co ty, furt mě sleduješ? Dobrý. Už stojím, už jsem v klidu, už se ani nehejbu. Co tady? Mám něco v inventáři na to? Ježišmarja, že to nesouvisí nějak s tou pákou, že jsem tam ještě nic neměl udělat. O, bože. Tak. Co to je bubláš, ty vole? Co s tímhle teda? Dobře. Dobře, tak jo. Ježiš, to vypadá jako to oko v té Aně, než jsme se dostali do toho mlýna. Nemám nějaký kusy skla tady? Nemám. Dobře. Takže... Zkusíme běžet zpátky ty páce. Nedostaneš mě ty hajzle. Je takhle, to je nadčasovač. Dobrý. Jsem tě převez, co? No tak, nahoru. Běž! No, běž! Ne, do prdele! Co to při smyslech? Co tamhle to? Kalamář nebo petrolej? Do prdele. Petrolej. Máme si přistavíme bedínku. Nech mě bejt! Otevřeme si tadyhle bránu. Šup. Točíme. Pojď. Život začne padat hned, jakmile tam projdu. Teda, jakmile to pustím. Nic, no, tak, ty vole. Já nenacházím schovat teďkonc, jak ukončit pátý let's play. Kde to jsme?
No, aspoň že tak. Duševní zdraví máme v pořádku a duševní zdraví celkem taky. Tak, vážení, těšilo mě natáčet toto video, doufám, že se vám líbilo a zase se uvidíme v Let's Play Amnesia 6. Toto byla pětka, uvidíme se u šestky. Zatím čau lidi!